předposlední improvizací. Zbývá ještě chvilka času. Já tu mám pár oblíbených cílů. Hráči, tam se jich zvládají kategorii zpívaná. Nekousejte si nechty. Prosím, téma. Neseďte za ním. Téma pro to děláte vy. Pro poslední improvizaci večera je vděčný divák. Je tam díká. Je tam díl nebo je zháčka? My vám třeba věříme, vidíte, jo? Jsem v šoku, co jste si bez dovolili. Vděčný divák. Hráči se pomalu připravují na zpívanou už v rytmu. Doba trvá ani, dokud to nebude mít zkoušené. Yeah.
moc děkuju. Informace z krajiny.